Model SE 4, potažmo RAD 4, jsme si tady představovali už víckrát. Každopádně je potřeba si ho připomenout. Tohle je verze bez pouzdra, písková, s rovným ostřím. RAD 4 je taková optimální velikost na větší survival, nebo takový menší outdoorový nůž. Není to takový EDCčko jako SE 3 nebo RAD 3, potažmo. Tady je i ta tradiční hrubá Natural Micarta, která se používala právě u těch původních Ontárií RAD. Já vůbec ani nevím, jestli, já myslím, že Ontario nikdy velikost 4 nevyrábělo. Ale teď si nejsem jistý, myslím si, že ne. Já mám k tomuhle noži pozitivní vztah, vždycky mě to trošku nakonec mě odradí dílka té rukojeti, protože je krátká, ono se počítá s tím zkráceným úchopem. A ten dlouhý úchop, tam bych potřeboval centáček navíc, ale asi by mi nechyběl ve finále. No to je vlastně rukojetě asi podobně stejně velká jako u SE 3, jenom je další čepel. U té trojky se s tou krátkou čepelí počítá, tady by člověk čekal čepel, teda rukojet do plný ruky, já mám to ruku mám větší. Pro spoustu lidí tohle bude naprosto přesně ono. Všechny nože, ať už to je RAD Cutlery nebo SE, tak jsou už markovány SE. To se lidi často ptají, neexistuje už nic jiného.